oslavenec. No, pořádně. Koukám tam bokem. Teďka nemůže, já teďka natáčím, víš? A tam si obzivu do toho? Můžeš. Kostičky nejeste. Jo, ano, to. Kostičky nejeste a Kocek taky ne. Kocek vrátí. Tome, je to dobrý? Tome, je to dobrý? Ukáž, jak to umíš obírat. A kde máš chleba? Ne, jenom masičko. Kostičky nejeste.